Jardo, předkolo začalo vysokou porážkou, o které asi rozhodl ten vstup do utkání. Tak ten vstup do utkání jsme měli hodně špatný a musíme se z toho poučit, oklepat a jít dál. Zítra je další zápas a bude to začínat zase od 0-0, tak asi tak, no. Co se přihodilo, že se ten začátek nepovedl? Co kdybych viděl, tak vám na to odpovím, ale já nevím, prostě oni podle mě dneska na co šáli, to jim tam padlo, my jsme tam měli taky spoustu šancí a bohužel nám to tam nenapadalo. Jak moc zacloumal právě ten začátek a to rychlé dvougolové vedení Mladé Boleslavy s týmem? Tak já si myslím, že asi hodně, protože dostali jsme 7 branek a jak říkám, jako musíme na to zapomenout a zítra je prostě nový den, nový zápas a musíme vyhrát zítra. Ono se říká, že v playoff nerozhoduje, jaká to byla výhra, ale rozhodují výhry. Na druhou stranu, to vysoké vítězství Boleslavy i pro vás, dá se říct, taková facka? Tak facka to určitě je. A jako, asi prohrát 1-0 by mrzelo víc, než teďkon, jakoby, sice jako 7-1 je jakoby strašný výsledek, ale je to lepší, jak kdybychom prohráli 1-0. Kde se ten zápas definitivně zlomil? Ono to vypadalo, že při tom snížení na 1-4 by se s tím ještě něco dalo dělat. A byl zlomový ten pátý gól, který přišel rychle po našem prvním gólu? Je to možný, ale dneska oni na co šáli, na co vystřelili, tak jim to tam prostě padlo. No, nám bohužel ne a jako jestli to bylo zlomový nebo ne, jako, to je těžko říct. Co rozhodovalo o tom, že jste skorovali jenom jednou, přestože, jak už si říkal, ty šance byly, podal Maxwell opravdu tak dobrý výkon? Tak asi ho to trefovalo, ale tak, jako, my jsme fakt měli ty šance, měli jsme jich mraky, ale prostě nám to tam nenapadalo. No. Co ten tvůj gol, tam to byla velká skrumáž před brankou? To já jsem se dostal nějak dolů, tam se to nějak odrazilo a jsem akorát to tam jakoby zasunul, no, jako kdyby to byl vítězný gol, bylo by to lepší, no. Jak bude těžké zapomenout během necelých 24 hodin na tuhle porážku? Tak musíme se z toho oklepat, prostě hodit to za hlavu a jak říkám, se z toho všichni vyspíme, něco si z toho vezmeme a zítra uděláme všechno pro to, aby jsme vyhráli. Jak to vypadalo v kabině po zápase? Na nějaký čas jste se tam zavřeli? Tak něco jsme si vyříkali a prostě každý musíme začít hrabat a zítra prostě nový zápas.